Čus, já vás vítám u dnešního velmi speciálního videjka. V dnešním videu si ukážeme, jak vypěstovat a zduplikovat čokoládu v Minecraftu a poté v reálném životě. Užívejte video! Takže nejprve, než jsem mohl jít na věc, jsem musel nenápadně ukrást sazeničky čokolády své kamarádce Bright. Doufám, že si toho nevšimne. Run. Krádež se povedla a tak jsem mohl připravit pro své sazeničky ornou půdu. A poté jsem už mohl sazeničky úspěšně zasadit. Taky jsem hlavně nesměl zapomenout na to, abych sazeničky pořádně zalil. No a teďka už mě stačilo čekat, co tam pro mě vyroste. No a podívejte se, co tam krásného vyrostlo další den. No jo, krásný v něm kvídní čokolády. Nejsou k nakousnutí? Tak jo. A my jdeme na... Jirl. Přišel jsem do lesa, porozlídnul jsem se a spatřil jsem motičku, tak jsem k ní šel a vzal si ji. Jenomže jsem bohužel šel, tady byl pařec a zakopnul jsem a letěl jsem a motika se mi bohužel rozbila. A tak jsem musel ornou půdu vyhrabat rukama. A takhle to dopadlo. Otevřel jsem si krabičku se semínky. Ale bohužel mi trošku vyhládlo, tak jsem jich trošku sněd. No a následně jsem mohl do své orné půdy už zasadit semínka čokolády. Moc se mi to nepovedlo na první pokus, ale pak jsem to ještě trošku doupravil, aby to krásně mohlo vyrůst. No a 4 dny za sebou jsem pak musel chodit zalévat svoji úrodu, aby to krásně vyrostlo a nabralo chuť. No a další den jsem našel tuto sladkou odměnu, že se moje pěstování opravdu vyplatilo. Mňam.